Pátek 20. listopadu se v klubu Pohoda a Pohoda Cool sešlo 52 malých kouzelníků, kteří se těšili na noc s Harry Potterem v tajemné komnatě. Na děti tu čekala kouzelná stanoviště s tajenkou, zasoutěžili si o nejhezčí kouzelnický kostým a užili si pravou čarodějnickou párty. Já vás dneska vítám ve škole Čar a kouzel v Bradavicích. Vítám vás v této škole, protože dneska budeme společně hledat kámen mudrců. Stejně jako Harry Potter se svými kamarády Ronem a Hermionou. Romulus Mutorando! Vy nevíte, kdo byl Harry Potter? Nejen maminky, ale už i malé kouzelnice se podílely na přípravě občerstvení v podobě jednohubek, závinů, perníků a dalších dobrot. Večer všichni shlédli film Harry Potter, dostali ceny i certifikáty a řádili do neskutečných 23 hodin. Usnuli, jako když je do vody hodí a ráno se nikomu nechtělo domů. Sluníčko, jehož partnerem je média, vede Míša Sodomková, která má před každým vystoupením obrovskou trému a pak cítí radost, že se povedlo. Ví, že za ní stojí sehraný tým dětí i rodičů, kteří jsou naladěni na stejnou notu, největší oporou její sestra Klárka a rodina. Míša pracuje jako staniční sestra na neonatologické jednotce intenzivní péče v Pardubicích. V roce 2012 rodiče nedonošených dětí nominovali na cenu Purpurové srdce pro zdravotní sestru a v posledních třech letech byla nominována na dětskou sestru roku, kde letos získala krásné druhé místo. Práce zdravotní sestry byl Míšin první sen a druhým snem je Sluníčko, pohybové studio pro děti, ve kterém dokázala skloubit radost z pohybu a fantazie při tvorbě kostýmů. Proč jste založila taneční studio Sluníčko? Tak já bych prvně chtěla říct, že jsem nezaložila taneční studio, ale hlavně pohybové studio. To znamená, že skýtá pro ty děti daleko víc možností než jenom taneční. Ostatně si i myslím, že tady v Linsku máme štěstí, že máme několik tanečních studií, které se věnují přímo opravdu tanečnímu sportu. My v pohybovém Sluníčku se věnujeme opravdu všemu. Prostě všestrannému pohybu, přirozenosti dětí, trénujeme show dance, parketové kompozice a nemáme jenom tyto akce samozřejmě. Kolik jste měli členů, když jste začínali a kolik má Sluníčko teď? Takže když jsem úplně prvně začínala, je to už 14 let, tak jsem začínala v jednom hlineckém tanečním studiu, jsem za to velmi vděčná, ale už tam mě napadla ta myšlenka a moje vize, že si založím svoje právě to pohybové studio, kde se prostě budu věnovat opravdu tomu všestrannému pohybu. A když jsem začínala úplně, tak jsem měla 10 dětí, které za rok se zvýšil ten počet na 30, za další dva roky už jich bylo 60 a v tu dobu jsem začala mít pocit, že opravdu bych si to vedla podle svého s těmi svými vizemi. Takže pak jsem založila taneční studio Sluníčko, bylo to roku 2007. A když jsme začínali v tomhle roce, tak Sluníčko mělo 60 dětí a v současné době má 133. Takže neustále ten počet roste, je neustále obrovský zájem o pohybové studio, protože dneska ty děti nejsou všechny připravené na to opravdu mít ten drill a sport, chtějí se spíš odreagovat s nadšením, prostě provádět všechny možné aktivity, nejenom teda tanec. Takže neustále ten počet roste a musím říct, že žádnou reklamu nemám, žádné velké letáky, že si to i ty rodiče říkají mezi sebou, což je vlastně pro mě ta největší odměna a motivace dál. Podporujete všestranný a přirozený pohyb dětí, co všechno si děti naučí? Tak děti samozřejmě ty nejmenší začínají u mě tak, že vlastně od neskutečných 2,5 let se učí ty první krůčky, to, že začnou s někým spolupracovat, jako že mají nějakou Míšu, která se o ně stará, se kterou tam teda budou i bez té maminky. Takže já vždycky říkám, že už je mám skoro od kolébky. Sotva dostanou nějaké papučky, botičky, tak už zkouší první taneční krůčky. Samozřejmě se naučí tomu v prvé řadě vystupovat před lidmi, před rodiči, což není nikdy jednoduché. Všichni, kdo s dětmi pracují, vědí, co to je naučit děti kruh nebo spontánní nějaký pohyb. Samozřejmě podporuju tu jejich přirozenost, protože není důležitý, že budou všichni stejně. Je důležitý, že je to baví, že jdou s chutí do toho a kostýmy, hudba dotvoří vlastně ten zbytek. Takže fakt je nejdůležitější, že se na ty tréninky těší, že tam cvičí na písničky známé z filmů a pohádek a to ty děti baví. U těch starších tam už samozřejmě dbáme trošku na to, že ta souhra a nějaké to ten sportovní výkon už musí být, tak aby jsme uspěli na těch soutěžích, ale pořád je to zábavnou formou, určitě zábavnou formou. Berou děti Sluníčko jako sport anebo jako hru?
Jako hru to berou většinou ty malé děti, ty větší samozřejmě jako zábavnou show, protože jdou se tam vybít, jdou tam značením prostě s těmi kamarády vyvádět různé kousky, ať už se jedná skoro o divadlo, já bych někdy i řekla, že to je prostě trošku dramatický směr, protože do spousty těch vystoupení dávám prostě děj nějakého toho příběhu. Takže pro mě je strašně důležitý, aby ten taneční výkon v uvozovkách měl i trošku podtext toho děje. Něco, aby to tomu diváku řeklo, někam ho vtáhlo, a to je hrozně důležitý, ať už jsou to teda ty děti malé nebo velké. A co se týče toho sportu, tam samozřejmě, pokud jdeme na soutěže, tak tam už samozřejmě ty děti vědí, že ta konkurence je dneska obrovská a tam už to trošku musíme brát jako sport a musíme trošku máknout na tom, aby to teda vypadalo. Jak dlouho trvá příprava choreografie na jedno vystoupení? A za jak dlouho se s dětmi nacvičí? To je strašně různorodé. Jsou vystoupení, které samozřejmě trvají dlouho, u těch větších dětí ty se daleko líp a snadněji učí, ale samozřejmě to vypilování trvá daleko díl, ta souhra těch dětí. U těch menších tam je to vždycky o spontánnosti. Tam vždycky žasnu, jestli se opravdu povede kruh, povedou dvojice, jestli se ty děti najdou v té choreografii, protože když se samozřejmě oblíknou do těch kostýmků, tak oni se někdy ani nepoznají, takže je to spíš i pro mě takový napětí, jak to vlastně dopadne i pro ty maminky. U těch starších tam samozřejmě už říkám, dbáme na to, aby to výsledek mělo. To trvání vymyšlení jedné choreografie, třeba pokud vymýšlím choreografii na jarmark, momentálně teď vánoční, tak trvá mi ta choreografie, já nevím, týden o tom nějak přemýšlím, prostě hledám písničky a tak dále, vymyslím si nějakou sestavu, zkouším to s těmi dětmi a pak to dolaďuji prostě dle těch dětí. Vždycky je to hlavně podle dětí. Moje vize je samozřejmě ta prvotní, co asi budeme, na co budeme tančit, ale to, co tam všechno bude, to opravdu jde podle dětí. Prostě tak, na co stačí, co jim jde, co je baví. Děti vystupují v pestrých a nápaditých kostýmech. Či je to dílo? Možná to bude znít trošku hloupě, ale všechno je to vždycky v mé hlavě. Já mám úžasné štěstí, to, že mám sestru a mamku a jednu maminku z řad dětí, které vlastně se mnou spolupracují na těch kostýmech a vlastně je šijí. Já samozřejmě všechno vytvářím. To znamená, že někdy to se mnou mají velmi těžké. Aby se přiblížili té mojí vizi, tak kolikrát to není jednoduchý prostě všechno dát dohromady a sešít, ale většinou ten výsledek stojí za to. A musím říct, že i na všech soutěžích v republice prostě jsou ty kostýmy hodnoceny velmi dobře, že jsou nápaditý, je to pokaždý trošku jiný. A i ty děti to baví. Děti ve sluníčku právě nebaví jedna choreografie celou dobu a vypilovaná a tak, byť teda mně se to neskutečně líbí. Děti ve sluníčku baví právě to hektické převlíkání a to, že prostě teď jdou za křebílka, ale rychle se převlíknou za makovou panenku. A to je právě to, co je v tom sluníčku baví a co je tak různorodé. Sluníčko není jenom o pohárech, soutěžích, tancování, je vlastně i o přátelství a vzájemné spolupráci a hezkém chování. Určitě. Sluníčko je hlavně o této spolupráci, o kamarádství, o tom, že si ty děti i v dnešní době umí pomáhat, že jeden druhému přiskočí na pomoc, prostě když chybí sponka, když chybí cvička, když prostě zapomene kostým, prostě vždycky se to všechno v tom zákulisí doladí. A to si myslím, že v dnešním světě hektickém, kdy opravdu ta konkurencechtivost těch ostatních lidí a dětí, i rodičů někdy, je tak veliká, že to je hlavní cíl, jakoby vychovávat ty lidi tak, aby uměli prostě pomoct. Musím říct, že se nám to daří, protože když jsem začínala, tak jsem si vždycky myslela, že budu mít děti v tom předškolním věku a dejme tomu v mladším školním věku. Dneska jsou děti ve sluníčku už třeba v 9. třídě, daleko spousta z nich už vyšla školy a neustále se vrací a pomáhají a už umí sami vytvořit ty stanoviště, které jsme jim dělali jako malým. Takže asi to má svůj význam a umí prostě se postavit a pomáhat prostě, když je potřeba. A to si myslím, že je fakt důležitý. Chystáte pro děti i jiné aktivity, tábory, akce, jako je ta dnešní? Určitě, sluníčko není jenom o tom, že tančíme, cvičíme, ale je to hlavně o tom, že se s těma dětma pojíme i jinak. To znamená, vymýšlím spoustu různých akcí. Naposledy to byla třeba drakiáda, máme spolu různé opékání, jezdíme na soustředění, kde teda samozřejmě nejenom tančíme, ale i vytváříme pohádkový les a různé prostě soutěžní disciplíny. Dneska je to teda akce Harry Potter, kdy teda s dětmi spíme, protože děti na trénincích vždycky hrozně chtěli někde zůstat přes noc a tak, aby jsme si to užili.
Čeká nás určitě večírek vánoční, který opravdu je pro ty starší. Máme vánoční karneval, ten je zase pro ty mladší. Půjdeme s Mikulášem i plavat, to chodíme každý rok. Chystáme určitě nějaký Silvestr ve Sluníčku. No a samozřejmě pak jsou soutěže, pak jsou profilové pořady a tak podobně. Tak děkuju, ať se Sluníčko daří. Moc děkuju.